Památníku Terezín se sešli bývalí političtí vězni, aby uctili památku Milady Horákové. Oběť z vůle komunistického režimu byla za války za vlasteneckou činnost vězněna už v malé pevnosti v Terezíně. Nedlouho potom jen ovlásek unikla rozsudku smrti. Co se nepovedlo nacistům, ovšem za pár let dokonal inscenovaný proces nastupující komunistické totality. Doktorka Milada Horáková byla vlastenkyně a bohužel takových vlastenců bylo asi v národě poskromnu, protože většinou ty, co byli, tak skončili a poměrně špatně. Za československého komunistického režimu byla jedinou ženou, kterou komunisti dokázali zavraždit. Od 49. roku do roku 89 bylo popraveno 237 politických vězňů a mezi nimi byli popravováni i 18-letí hoši. Je to důležité si to připomínat s ohledem na mladé generace a na ty, kteří přicházejí po nás. Pětními akty se na Litoměřicku připomněly útrapy politických vězňů také například v Roudnici, Lovosicích, Úštěku i v Litoměřicích.